Dobrý den, jmenuji se Hana Bahníková, jsem kosmetička a face yoga lektorka. Už několik let spojuju svoje jméno a podnikání se společností Nuskin, která se zabývá anti-agingem. Stárnutí je přirozená věc, avšak Nuskin se snaží, aby stárnutí probíhalo pomaleji, abychom co nejdéle vedli kvalitní a plnohodnotný život. Stárnutí se projevuje nejprve úbytkem energie, zpomaluje se nám bazální metabolismus, naše tělo přestává detoxikovat a to, co nás asi ženy trápí nejvíc, je samozřejmě ztráta pevnosti a elasticity naší pleti. Na všechny tyhle 4 problémy nám Nuskin dává klinicky testované produkty a patentované technologie. Protože já se zabývám hlavně beauty a nejvíc my ženy ukazujeme náš obličej. Pojďme se nejprve podívat na patentované technologie, které nám Nuskin nabízí a které každým rokem už několik let po sobě vyhrávají první místo na světových soutěžích, co se týká technologií na domácí použití. Jako první patentovanou technologii bych vám ráda představila Lumispa IO. Je na vyčištění vaší pleti a základem krásné zdravé pleti je samozřejmě pleť čistá. Troufám si tvrdit, že je to vaše nejoblíbenější technologie. Kdo ho má, kdo ho zkusí, tak už ho opravdu nedá z ruky. Lumispa IO nejenom, že vyčistí nádherně vaši pleť, ale má i další benefity. Tato hlavice, která je vyrobená z lékařského silikonu, po zapnutí začne vydávat kontraoscilační pohyb a tento pohyb vás zbaví samozřejmě černých teček, akné, krásně pročistí vaše pory, které i zjemní jejich viditelnost, ale zároveň ta pleť bude mít velmi přirozený krásný glow a to díky tomu, že se rozpohybuje lymfa, rozmasírují se zatuhnuté mimické svaly, tím se zjemní vrásky. A ta kontraoscilace ještě udělá to, že zpomalí rozklad kolagenu a elastinu. Takže ta pleť bude pevnější, prozářenější, krásnější a hladší. Když pleť správně vyčistíte, je potřeba pleť i dobře vyživit. K tomu nám udělala společnost technologii, která se jmenuje Agelok Boost. A tato technologie za pomoci pulzního mikroproudu zapracovává hluboko na naší pleti velmi účinné, hydratační a výživné sérum. To sérum je bohaté i na vitamin C, který krásně pleť zpevňuje, projasňuje a pokud se vám dělají takové ty pigmentové skvrnky, tak i proti těm nádherně působí. A zároveň v tom séru je i složka Agelok, což znamená zámek věku. Je to patentovaná složka společnosti Nuskin, která opravdu pozastavuje rozpad kolagenu a elastinu v naší pleti. Je tam řada hydratačních a výživných složek, vitamin E, niacinamid, ceramidy, takže to sérum je opravdu velmi nabité a vaši pleť krásně vyživí pro celý den. Zaručeně technologií, která působí nejvíc do hloubky, je technologie Galvanex Spa. Možná, že jste o ní slyšeli jakožto o galvanické žehličce na rozžehlování vrásek. Ale samozřejmě smysl této technologie je daleko hlubší. Tato technologie pracuje velmi do hloubky vaší pleti až na bazální vrstvu, kam nese speciální gely a séra a pozastavuje rozklad kolagenu a elastinu. To znamená, opravdu zpomaluje stárnutí vaší pleti, aby pleť do budoucna nezačala, tak jak já říkám, řádkovat, nestrácela pevnost a elasticitu a byla krásně zhydratovaná a držela vám ta kontura přesně to, co my potřebujeme. Jak už jsem na začátku videa řekla, společnost Nuskin neřeší jenom náš obličej, ale zabývá se stárnutím celého těla velmi komplexně. V roce 2023 přišla na trh tato technologie, která se jmenuje Velspa IO. Tato technologie samozřejmě na jedné straně řeší celulitidu, řeší bolesti svalů, na zádech, trapézy, nohy, ale zároveň je to jediná technologie, která zapracovává sérum do vaší pleti. To znamená, opravdu řeší stárnutí vaší kůže na těle, ať už na dekoltu, na rukách, na bříšku, na hýždích. Je to jediné sérum na trhu, které se zapracovává do kůže na těle a ještě k tomu s takovouto skvělou technologií. Jinak tato technologie zlepšuje i propustnost pojivových tkání, zlepšuje tok lymfy, mikrocirkulaci a je to opravdu taková příjemná masérská pomůcka na doma.
Společnost Nuskin si velmi dobře uvědomuje, že naše stárnutí začíná uvnitř a proto je důležité hlavně tělo dobře vyživit a na to nám dává velmi kvalitní výživové doplňky. Jejich střebatelnost a účinnost si můžeme ověřit touto patentovanou technologií, která se nazývá biofotonický skener. O této technologii v mém týmu je řada úžasných videí a proto požádejte člověka, který vás pozval k tomuto videu, aby vám poslal i video o biofotonickém skeneru, o volných radikálech a proč potřebujeme antioxidanty, abychom si zlepšili obranyschopnost našeho organismu. Svoje jméno se společností Nuskin jsem spojila protože se mi líbí, jak problematiku anti-agingu řeší opravdu komplexně. Na jejich e-shopu najdete přes 300 produktů, takže si každý najde to svoje. Mají největší anti-agingové centrum na světě, jedno v Provo, druhé v Šanghaji, protože jejich výživové doplňky jsou inspirované čínskou medicínou. Mají neuvěřitelný počet PhD vědců, zaměstnávají 75 vědců, to znamená, jejich produkty jsou opravdu opřené o vědu. Nuskin je tady s námi 40 let, to znamená, my už nemusíme dokazovat, že funguje. My už ty výsledky máme a vidíme je a pokud je chcete vidět i vy, řekněte si buď mě nebo člověku, který vám poslal toto video, aby vám poslal důkazy, výsledky klientek, které jsou už dlouhodobě spokojené se společností Nuskin a s jejich produkty. Já vám moc děkuji za pozornost, za sledování tohoto videa a budu se na vás těšit u dalších videí. Děkuji.